Tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby osvatoval čtvrtý dostih dnešního odpoledne cenu Univerzity Pardubice Steeplechase Cross Country čtvrté kategorie na 3300 metrů. Cena Univerzity Pardubice byla odstartována, takže v tomto dostihu máme 11 koní. Tato jedenáctka nám bude absolvovat první překážku živý plot jako první Riana, dále Nikan a Nukal Stars, dále následuje Agdar ve středu pole, Hit, Lioba a Rampulina, King of Grácie, Ring of Love a Laurien pole uzavírají. Bullfinch, v čele dostihu je Riana, zesta je Ežet Praxová společnost s Martinem Liškou, Nukal Stars na druhém místě, živý plot se skok, Rampulina, Hit, Agdar a King of Grácie, dále potom Nikan, Lioba, Laurien a pole uzavírá Bugabu. Živý plot jako první překonává Riana. Riana, Nukal Stars, Hit třetí, dále Nikan, Rampulina, Agdar, King of Grácie, Lioba, následuje Ring of Love, Bugabu a Laurien. Steeplechase skok a po jeho absolvování nám koně zaběhnou za lesí, kde je čeká příkop s živým plotem. V čele dostihuje Riana s Martinem Liškou. Tak uvidíme, jestli se za lesem stane něco zásadního, zatím vyrovnané pole zavedení Riany v tuto chvíli překonává překážku. Nukal Star se možná posouvá o půl délky před Rianu, dále potom Hit, Agdar, King of Grácie a Ring of Love, následuje Rampulina a je tam i Laurien, který se posunul v tuto chvíli zhruba na šestou, sedmou pozici. Po úseku v oranici koně čekají malé zahrádky a v čele dostihuje Riana, dále potom Hit, Agdar a Ring of Love a je tam pát Nukal Star ztrácí jezdce. Riana v čele, dále potom Ring of Love a Hit, King of Grácie, Agdar a Rampulina, Laurien, Lioba, Nikan a Bugavu pole uzavírají. Koně překonali anglický skok, čeká je úsek na náměstí. Další překážkou kurzu bude prodloužený taxisů příkop. Riana, Ring of Love, Hit, to je vedoucí trojice, dále Rampulina, Agdar, King of Grácie, Lioba, Nikan, Laurien a Bugabu, prodloužený taxisů příkop, jako první překonala Riana ze stáje elektrizace železnic Praha v sedle s Martinem Liškou. No a blíží se nám pomalu závěrečná fáze dostihu. Přes oranici koně zamíří na travnatý ovál na poslední trojici steeplechase skoků. Riana stále v čele. Riana, ale lepší si pozici Ring of Love. Riana, Ring of Love, dále Agdar, Rampulina, Hit, Lioba, King of Grácie, Nikan, daleko vzadu Laurien a ještě s větší ztrátou pole uzavírá Bugabu. Koně máme na travnatém oválu, Bugabu pravděpodobně bude zadržena. Již pouze dvě překážky do cíle a v čele dostihu Riana s jasným náskokem. Předposlední steeplechase skok, Riana a Martin Liška nám pomalu budou mířit do prostoru cílové roviny. Za nimi následuje Rampulina, Lioba, King of Grácie, Nikan, Hit, Ring of Love a Agdar. Koně točí do prostoru cílové roviny, Riana jasně v čele. Riana ze staje Ežet Praxivá společnost a Martin Liška překonává i poslední steeplechase skok a nikým neohrožována si běží pro vítězství v dnešním čtvrtém dostihu. Uvidíme, jestli někdo bude mít tak skvělý závěr, že by ještě stihl zlikvidovat nás u Kriany, ale zdá se, že nikdo v tomto poli se nenajde. Je souboj spíše o druhou pozici, pravděpodobně to bude Rampulina. Riana suverénně v cíli jako první. Druhá bude Rampulina.
Na třetím místě nakonec Nikan, na čtvrtém Lioba, na pátém King of Grácie, dále Agdar, Hit a Dostih ještě dokončí Ring of Love. Srdečně blahopřejeme. Čestné ceny předává rektor Univerzity Pardubice, pan profesor inženýr Miroslav Ludvík, kandidát věd.